Sice hodně okatý, ale myslím, že ono to bude tak okatý, bude to že ono je to nenapadne. No. Zkuste mi dát 12. Je to paši! Jo! Máme ho! Máme jsme velbouda! Říká si, že jste ho? Zabili. Potopili. Jo, potopili. Thank you.
plošiny. Měli tam věci na zimu, které nepotřebovali. Sněžnice a jaký koži. Já pak něco ukážu, nemusím všechno. S Lukášem. Tak za to jsi to dostal. Mm-hmm. A kdo ti to dal? Hombre. Hombre, jo. Mm-hmm. Mm-hmm. A jaký to bylo? No, to asi není. Bylo to? A mě v tom lese. Jak jsem šla, za mnou bouchnul klacek. Klacek? A kdo to byl s tím klackem? No, nevím, myslím, že hombre. Hombre, jo. Kdo se nemůže dočkat? Já! Kam jdeš, Tondo? Já jdu na druhou stranu, k mostu. A šoubropusy. Já říkám špagety. Co uděláte? Další leze. Oh,
a jsou totiž na fletě a chce se jim dát. Hombre, máme v autě to. Máš v autě ještě benzín? No, tak nějaký bys našel asi, no. No, že bysme do oslíka dali a by jel. Myslíš, jo? No. Já si myslím, že už bych vůbec nejel. Yeah.
a naši pomsty. Velmi smutná záležitost. Zác, poprosím tě o papír. Prosím vás, prosím, dejte mi toaletní papír. To prosím. Papír, prosím, prosím. A dej mi ten papír, já budu jinak brečet. Jenom ona nás může zachránit. Prosím, dej mi toaletní papír. Zác, poprosím, dej mi papír, jak já tě za to dám sám. Tak, tady máš pořád. Nikas, jsi švagodná! Tak jsem nůž, Grizzly ještě víc zařval, už se naklonil. A co mě napadlo, že to nemůžu přežít, tu ránu, že bych obletěl země koule. Tak jsem si ten nůž takhle přehodil. Grizzly máchnul, já jsem uhnul, takhle máchnul těsně před mým obličem. A já jsem ho takhle bodnul. Jumpe! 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 Ahoj, Luky. Obrázek od Eli. Ela ti posílá obrázek. Very dobrý. Dobrý. Jsi mimo. Musíš víc doprava. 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 Máš je vedle sebe. Ještě trochu. Ještě snížíš. Doprava. Well, she's a bitch on Tuesday, she's a bitch on Wednesday, through Saturday, she's a bitch. Then on Sunday, just to be different, she's a super king, Kamehameha, bitch. Have you ever met my big house mom? She's the biggest bitch in the whole wide world. She's a mean old bitch and she has stupid hair. She's a bitch, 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 bitch,
Takhle to dopadá, když dáte Indiánovi motorovou pilu do ruky. Zbyde mu jenom jedna a namydlená. A to je člověk potom namydlený. Of all, the king of all.